tady někde? No, tady je světlo, jo, jenom, jo, jo. Jenom tady, jo, no, jo. Protože my to tady máme všechno takové ještě staré, no, tak my jsme tady 43 let, že? Syn je bydlí v Brně, ten žije s přítelkyní, ten jezdil do zahraničí, tak ten se neoženil, až přestal jezdit, tak pak teprve šel teda bydlet s přítelkyní, tak ten už mu tomu ujel vlak už, takže ten už to nestihl. A co cok? No. Tak, tady. Tady se vám ještě upekla i štrudl, abyste si zakousli. No, pojďte sednout, pojďte posedat. Vám bílé, laviček je tam plno a jsou tam takový dřevěny, tam jeden pán tam nadělal, Bůh ví, jaký takový ty vodní mlýnky. Aha. A tady, co tam je nádhera, tam když jdeme, procházka. Tak si bebeme baťužek a aha. Jsme tam celý půl dne. 20. měli jsme zálohu, 8. jsme měli výplatu a my jsme se jako, tak jako o nic nestarali. A sami žensky to víte, tak jsme si popovídali. Jasný. A tady, já jsem tam ráda chodila. Super. Jak to má dlouho v tom podniku? 40 let. Tak se pochlubíte. No, podívejte se. Tak tohle je taky vaše botanické království. No, tuším. No a v kuchyni máme další, tam mám další plný okno tady taky těch orchidejí. No, protože z toho mám radost, no. A nezapřu se, že jsou z vesnice, víte? Můj muž, on totiž nic nevaří a nepeče ani nic, ale on se každému vždycky chlubí, že napeče on. Tak mu vždycky říkají, že to má dobrý, no. To je na vás pyšné, jako na dobrou kuchyni. No, ale on to zatlouká, on řekne, že peče on, že já ne.
vlivu a tam byli, takže to tam postavili nový a takže to je teďka tam, teďka je to udržovaný teda. Zase jeli vždycky, co nám jako podnik dá, zase byli v Maďarsku, že jezdili jsme na Slovensko na